Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Crystal Ball, věžby z křišťálové koule. No a já se nejdřív naladím, chodí mi, že nemám začít sypat věžbu z rukávu. A možná by bylo fajn, abyste se naladili i trošičku vy, abyste se zadívali do té křišťálové koule vlastně se mnou. Tak. A chodí mi, abyste si na chvilinku zavřeli oči a jenom si požádali o informaci, co je pro vás teď důležité vědět. Co je to téma, které řešíte? Tak a teď už otevřete oči a zadívejte se do té křišťálové koule. A jenom vnímejte její energii, když ji protáčím. Jenom to vnímejte. Nehledejte v tom žádný význam, jenom se nechte oslovovat její energií. Tak a teď. Stop. Teď máme výsledný obraz vaší odpovědi na otázku. Teď se dívejte a hledejte odpověď. Co vidíte? Co vy sami vidíte? Pojmenujte si to jedním slovem. Tak a já vám řeknu, co vidím ze svého úhlu pohledu. Pes s náhubkem. S náhubkem, který mi brání cokoliv říct, cokoliv povědět, cokoliv vydechnout. Pes s náhubkem a s baretem na hlavě. S baretem, který představuje nějakou módní vlnu, nějaký módní doplněk, který představuje mou snahu zapadnout. Pes, který má vykročenou jednu nohu dopředu a přesto se ohlíží. Něco spatřil. Něco ho zaujalo. A nemůže se k tomu vyjádřit. Nemá na to čas, protože utíká. Utrhl se někomu z vodítka. A on ví, že má jenom omezený čas. Než ho chytí, anebo než umře hlady, protože přes ten náhubek se nemůže najíst. A uvědomuje si ruce, které mu dávají srdce. A on zvažuje, jestli to není lest. Není to lest? Není to nějaký pokus mě jenom odchytit? Není to jenom další chyták na mě? A pak je tu žena spící v posteli, přikryta peřinou,
dívající se do stropu a snící. A na čele jí sedí můra. Sedí na čele jen tak zlehonka. Odlehčuje svoji váhu. Není to ošklivá můra. Je to jakási víla. Všechny víly nevypadají tak, jak si je představujeme. A ta žena dýchá. A sní o tom psovi, který utekl. Ten pes ji sedí na prsou. A ona o to víc musí dýchat zhluboka, aby toho svého psa na jejich prsou udýchala. A pak je tu tunel. Nějaká skrýš, do které se může schovat. Nějaká možnost, kam by se měla podívat. A pak je tu lupič. Lupič, který se blíží k jejímu lůžku a sahá ji po krku. Po krku, který představuje její odpovědnost. Za svěřené věci, za svěřené životy. A ten lupič bere to nejcennější. Bere jí tu můru, tu vílu. Tu radost. Tu lehkost. A když se žena probudí, sundá si z hlavy čepec a odkryje své vlasy. Ví, že její energie je jiná. A začne se chovat ke svému psovi jinak. Začne na něj mluvit jinak. A začne rozprávět s anděly jinak. I s vílemi. A když tohle připustí, aby mohla komunikovat jinak, z lupiče povstává vědomí Krista. Do té doby maskované, aby něco ženu naučil. Namasté.